Babi, má duše je nemocná, co mám dělat? Je nemocná, no jasně. Moje duše je nemocná. No musíš jít ke zpovědi a bude zase zdravá. Jmenuji se Jiří Láska. Narodil jsem se rodičům, kteří mají oba schizofrenii. Když jsem čekala Jirku, tak jsem měla těhotenství úplně bezvadný. On byl tak krásný, jo? Ale nestarala jsem se o něj. Že se neměla narodit, že já za to můžu, že se narodil já. A není to pravda? Tře. Proč nešla máma na potrat? Aha. Já nevím, jestli zdraví lidi, jestli ty myšlenky mají taky, nebo... Babi, co si myslíš o sebevrazích? No, že... Celý ty moje halucinace, co jsem měl, začaly vlastně tím, že jsem zešílel z číslice 28. Máme tady oddělení, kde se provádí elektrošoková léčba, ale to není na tomhle oddělení. Tady to jsou všechny moje, nebo skoro všechny videa, co jsem natočil. Jižní otázka pro paní Jaroslavu Pavlovou zní. Kdo léčí duši? Můj táta říkal, že jsme láskoví, ale moc lásky nemáme.